also today on trip on very industrial city. But this toilet, this sucks. And this is also very interesting. Why? Because with this you can change temperature. Oh, it was said that you can. And this is also really interesting. Table. Behind me you can see Trnavské mosty. It's a transportation knot for here. It's kind of cool because they were constructed a few years ago, so it looks kind of... Нарушат такую просто же. So, I'm like 10 minutes from one of the biggest train stations in this republic. But I feel like on most abandoned place in this republic. Já to mám vlastně strašný. So, this is place called Balkan. Thing is, it's literally in the middle of geographical Ostrava. But thing is, it's literally a field out there. Like a field, literally field, with crops and everything, in the middle of fucking city with 300,000 people. That's hard, right? Vrtulník přistává.
heli is landing. Little bit like old Half-Life, right? Ty máš najetý ty tramvaje, která je to tohleto zapip, nebo tak? Zapip? No jako to je ten starý typ, že tohleto. No, ale to je dobré, vole, ještě tady tam. Pak by ještě starší vole, a to by takové plastové židle takové. Červené. Úplně rychle, má a malým úplně finální. To jsou farádi pro těch dvou. Sport Arena. Příští zastávka je Palkovského. Je někdo významnej, kdo tam hraje? Česko. Nevíme na těch. Česko-Nizozemsko. Česko-Nizozemsko. Velké bezpečnostní opatření. Všichni se pojádá. Hlavně mi nedraží. Mohl bezpečný vodka. Nová les, vodá. Mary. A to vypadá pěče nově, vole. Píče byla prostě, nebo to nějaký jako ten růžek, že to takhle. Slav univerzita. Já jít volit, kde jsem byl s tím místem, to bylo tady někde, to bylo. So look at this, when you're in Ostrava and you have too much bike on you, you can just store it here, right here, and then you just have to, or can close it, right there, like this. Cool, right? Už mě napadlo, že... No, ta je Felicie, vole. No právě oni tady jako vyrábí takový elektromobily a takhle, jo, že třeba na mají automobil tady mají na čistě na sluneční pohon. Ale protože to můžou provozovat jakoby na silnicích, protože nedostanou povolení Evropské unie, tak ten musí používat časy z nějakých starých aut, víš co, jakože vybrakovat ty elektro věci, teda ty benzínové věci. So, here they have storage for cars. Cool, right? A třeba tady byl, třeba první elektromobil, ve který jsem v životě jel, tak myslím, že to taky skladují tady někde. První elektromobil. So, new tram. An old building, Stalinist architecture. Tak. Bohu techně. Piva tady mají, no. S kamerou dokonce. To je to pešel. To je úplně monstr. Tak jenom kvůli tomu, že se vyplatil podle mě sem jít teda. Pro mě. To je množný, čeho. Myslím, že jsem v New Yorku jít třeba. These people in Ostrava are pretty crazy. They have basketball, not on concrete, but on some sand. These guys here are insane, I tell ya. Pretty silly, eh? Panla. Já si.
to jo. A tohle je ta hlavní třída ty Poruby, že jo? Jakoby jo, ta nejvýstavnější. Ty jo. Budeš na všech západě, budeš? Já? No. To právě chci. Look at this awesome tower over there. It's called Social Realism and it's called Srla in Czech Republic. Look at this, they even have little small icon between these upper windows in the upper floor. Part was built in 50s after a communist revolution, and back then it was a top end of technology here in Czechoslovakia. And that big tower over there, it's called Little Tower, věžička. There are several of them in here, and they are pretty cool, right? O celé pěstí vzdělání silou, hajte svá práva i světa mír. To je hustý. To oko tam. I hnatí. Vidíš to tam? Já nevím, nějak rozumí. Vpravo. Pravo dole, kdyby u těch andělíčků, tak jim tam drží takovou kamenkovou. To je drák, ne? Jo, je tam oko, je tam oko, jedno oko. A jdu pod tam mají sáničky, vole. These paintings look like some medieval stuff we got here in Czech Republic. It's called graffiti, but these are social realism. It's from 1950s. And it show everything like a ideal future for kids. Something like that. Especially these naked children that are ice skating in the winter. Sora. That is lovely. So? Jo. Look at this gate, man. To mě nic normálně, ten ty lopě. And there's a bird's nest on the top of it. Right on the city light. So, this is plate called Oblouk. It's pretty tough, I will tell ya. Right here is empty shotgun shell. But this is pretty rough area, I will tell ya. It was built all in 50s. And you know, you can feel the roughness of this part of town or city. Just look at this, there's a tower with this time watch, these two gates with these Stalinist sculptures. On top of it, you can also see something, some other sculptures on top of the tower. So, whole this town was built in 50s, in plan to make some decent housing for coal miners,
That was like a high class or first class in Czechoslovakia back then. It was like a best employment ever to be coal miner. But it was also even the most dangerous employment or profession back then. So cool, right? Jste postavili si lešení, ne? Tak co? Postavili lešení. Čím taky chlapě? Co můžeš dělat hlavně po tupni? Moscow style. That's contrast, right? Regular family house and next to it a fucking tower. Pěkný místo, víš co? Ten secha, víš co? Co tam je? Víš, tam mají takový tvůj tým. Jsou Ostrava Pixel Art. Tam jsme vlastně byli, že s Filipem vlastně i s tebou, jak se nastala ta nehoda. Jinou jsme s jinem, jo? Já jsem si, jak tomu ten chlapík je byl, jak je to se choval dost divně teda. Nebo jsem si to nespetl s něčím teda. Jaký chlapík to? Já jsem byl McDonaldu, já nevím, jestli to neviděl nějaký video, nebo to bylo tam, že prostě choval nějaký chlapík. Svinov mosty, horní zastávka. Yeah.
To tak? Protože chodíš, nerad nechodíš na konec tramvaje. Tak. Máš to těrač, máš tady dokonce měsíku. To jsem byl z toho... Oh, to vědět, jak jsem byl malý. Zábavná pyrotechnika, pojď napsané. To se není možné, tohleto. Look at this. They've got over here classic Soviet rocket. But under it is written funny pyrotechnics. Cool, right? There's no vibration, it feels kind of good.